Čau, tady Eko, vítám vás u nového videa a dnes se podíváme a i si ochutnáme něco z amerického fast foodu ve vídeňské pobočce jménem Five Guys. A pokud byste neviděli, co to je Five Guys, tak Five Guys je americký fast food, který v Čechách není, jako v Česku, ale je rozrostlý jako různě po světě. A Five Guys je známé tím, že vlastně všechny ty jako suroviny, že tam je tam mají čerstvé, že to není jako třeba v McDonaldu, v KFC a tak, že to mají prostě jako mražené, a tady si to prostě připravují sami a mají tam čerstvé. Mají tady takhle pěkně zahrádku, kde si můžete dát to jídlo. A teď se podíváme dovnitř. Hezkým tady hraje hudba. I výtah. Tady můžete vidět nějaké jejich jídlo, či co. Tamhle jsou záchody, tady máte pokladny. Takže při objednávce dostanete kelímek a takhle tady mají automaty na pití. Tady je výběr všeho pití. A mají tady i na výběr z různých spriteů. A já si dám asi klasický. A tady to teče, když zmáčknete tlačítko. Tady máte klasicky víčka a brčka. Tady se připravuje všechno to jídlo. Tamhle vzadu můžete vidět, jak se jim smaží to maso, párky a to všechno. A tady jak se to všechno připravuje. Takže momentálně jsme tady na zahrádce před tím fast foodem a můžeme se asi podívat, co jsem si objednal a může být taková ochutná. Tady mám takový bacon cheese dog, což by měl být jako hot dog. A pak tady jsou hranolky. Hodně obrovskou. A pak tady jsou hranolky, které vám dají velice zvláštním způsobem, že? Vám tady dají do kelímku hranolky a pak vám je ještě vysypou do toho pytlíku, což jsem úplně nepochopil, ale proč ne? A asi to můžeme ochutnat. Pak tady teda si můžete natočit to pití, jak už jste viděli. A asi to ochutnat. Takže tady to už máme vybalené, si dám tady na stranu ten pití. A tady je ten hot dog, takovej celkem mace. A ten stál 9,30 €. A pak tady máme ty hranolky, které malé hranolky, které stály 5,50 €. A pak tady máme velké pití, které stálo 4 €. Takže to asi můžeme jít ochutnat. První bych vzal ty hranolky. Takže tady máme ty hranolky, vypadají jako, že jsou čerstvé, taky jsou teplé. Ty jsou hodně dobrý, prostě klasicky jako české hranolky. Jsou teda trochu přesolený, takže já bych jim dal tak 9 z 10. Takže po
Pak tady máme ten bacon cheese dog, což je vlastně hot dog se sýrem a se slaninou, takže ten taky teď můžeme ochutnat. Tady ten. Tady ten párek je jako velice dobrý, tak je teplý. Pak i ta slanina, tak ta hezky křupe, takže je tam cítit a ten sýr je taky dobrý. Ta houska je prostě houska. A tomuhle hotdogu bych dal asi tak 9,5 z 10. Takže děkujeme vám za sledování našeho videa. My budeme určitě rádi, pokud se vám naše video líbilo. Určitě nezapomeňte dát like, pokud ještě nemáte, tak odběr, případně i se zvonečkem, aby vám neunikly naše videa. A určitě by nám i pomohlo, kdybyste třeba naše videa sdíleli, aby jsme měli pak víc sledujících a tak. To bude asi všechno. Ještě můžete třeba napsat nějaký komentář, takže to bude už asi všechno. Takže čau, čau.